Pojďte, pane, jak krásně, slunce svítí, ptáci zpívají, pojďte se vykoupat. Já se koupat nebudu, já zůstanu špinavej. Co je? Ale je to špatný, slunce nesvítí a já to říkám, proč špatně to dopadne a my jsme se měli podrobit dřív, než bude pozdě, je nás málo a... Jajajajajajaj. Co to kecáte? Já to říkám částečně z blbosti a částečně za cizí peníze. Vy máte nějaký zprávy? Ne, vy jo? Mně říkal jeden pán, že prej, kdyby on mohl mluvit a takhle mávnul rukou. Tak je to pravda. Co? No já nevím. Tak se na to podívejte, už je to tady. Jde na vás panika. Se mnou to cloumávám. Už panikáři jedou. Už panikáři jdou. Hlavu mají ve smutku a strach jim kouká z očí. Už je to na beton, všechno se otočí. Kolena se jim třesou, Jobovu zvěst nesou. Jsou jistá místa a tam se chystá proti nám akce do zajista. To by tak hrálo, vždyť je nás málo, opuštěný jsme do čista. Nejlepší odpověď pro panikáře je rázná domluva přes obě tváře. Hele, koukej, podívej se, divnej brachu, buď to teda máš kalhoty plný strachu, nebo pro strejčka příhodu, už si napřed kalíš vodu. To tě teda hlásím, já jsem medle, s tímhle budeš u nás hnedle vedle. Kočka leze dírou, pes oknem, ať si venku neště nakopnem. Nebudem se krčit za oknem, kdyby pršelo, no tak zmoknem. A to tady nebylo ještě, aby se lid bál jít do deště. Ať jenom zalezou všichni ti sisly, bude nás víc než dost s veselou myslí. Žít jako lidi, mít radost z práce, to přece jen záleží na nás. Svobodně myslet, vyřídit zrádce, záleží na nás. Bránit svou pravdu a pravdou měřit, to přece jen záleží na nás. Nebát se pravdy a pravdě věřit, za pravdu se prát, s pravdou vyhrát, záleží na nás.